Vážení kouzelníci, motáci i mudlové, jménem školy hudebních čar a kouzel v Plzni si vás dovolujeme pozvat na maturitní ples studentů 4. ročníku, který se uskuteční v neděli 16. prosince 2012 v Alfě na americké třídě. Slavnost zahájíme o 7:30 hodině večerní. Lístky v prodeji za 150 korun, pro velectěné profesory cena 50 korun, neb část peněz vybraných ze vstupného bude věnována Člověku v tísni. Děkujeme za pozornost a těšíme se na vás.